Figura. Přivítejme dámy potleskem. Děkujeme. Se startovním číslem 7. Jana Paraščicová, Česko. Startovní číslo 45. Mirka Mokošová, Slovensko. Startovní číslo 52. Lucia Flendrovská, Slovensko. Startovní číslo 69. Jaroslava Hrdinková, Česko. Number 70. Ester Urbán-Zilák, Hungary. Startovní číslo 91. Pavla Rudolfová, Česko. Startovní číslo 92. Ivana Ungarská, Slovensko. Startovní číslo 95. Monika Tylaříková, Česko. Startovní číslo 113. Iveta Jurisová, Slovensko. Startovní číslo 121. Mercia Adilovec, Austria. Startovní číslo 123. Lucie van der Berg, Lidola. Mother Panther Free. Startovní číslo 124. Anita Kuzmanová, Slovensko. Startovní číslo 133. Viktoria Moravská, Slovensko. Bravo bok, turn right, please. Bravo bok, turn right, please. Turn right. Děkuji. Bravo, box. Turn right. Děvčata, děkuji. Bravo, box. Turn right. Děvčata, děkuji. Bravo, box. Turn right, please.